Tak, já vás tady vítám u takového testu. Uvidíte za chvilku, k čemu je dobré, ale fakt to, vracíme se zpátky do tohoto města. Ukázku město pro 10 000 lidí. Tady vidíte, jak nám dotykávají poslední pracovníci. Těch 50 zbyle na to dlabu. V tenhle moment se snažíme zjistit, kolik to město spotřebuje elektroniky. E, to znamená, je strašně jednoduchý. Počkáme si na leden 1961. Můžeme to pak opravovat s nějakým měsícem předtím, ale. Já jsem ještě dobíral nějaký lidi, takže uvidíme, v roce 61 by totiž to neměl být tak velký rozdíl proti tomu roku 1960, ale můžeme může to pak porovnat třeba s prosincem, uvidíme, jak velký rozdíl to bude. Protože co se týká zvaných lidí, tak tenhle ten měsíc, já jsem ještě nějaký dohazoval, takže to nebude úplně ono, jo, to je 250 přistěhovalců, takže oni si, na stranu, oni si nakoupili, že žádnou neměli, takže to mohlo být i celkem srovnatelný, já jsem vzal primárně těch... Já no, jsem primárně ty... Eh, experty. Takže jdem na to, jdem se podívat, co to s tím udělá, taky se můžeme podívat, jestli nám vyroste tady nějakým způsobem výraznější cena elektroniky. Teďka je nákup 1313, takže když to, když to posunem, 1. ledna se to nezměnilo, ale skákat by to potom pozvolna mohlo. Samozřejmě to ovlivňuje věcí víc. A se podíváme, jak se daří lidem, a zároveň si tady můžeme zapnout, se kouknout, kolik vlastně import tenhle ten měsíc uděláme právě na elektronice, kterou importujeme tak, a na konec měsíce Tak, je 30. ledna, takže teďka to dotíkávají poslední dny. Jak vidíte, pracovníků s vysokou školou máme 27% do testu, já to tam uvádím, že mám 25%, aby to bylo jistý. Jak vidíte, víc pracovníků ta hra neumí, máme díky tomu lidi bez vlastního bydlení. To končíme leden a já si tu hodnotu napíšu, protože to je něco, co by mohlo být celkem pro mě směrodatný. Tak. A minulý měsíc tím pádem, což byl leden, tak jsme v podstatě spotřebovali přesně, skvělý, dobře se to bude zadávat, 6 tun elektroniky. Což není úplně špatná hodnota. Bereme to v potaz. Jen tak, když to porovnáme a posuneme to o dřív, tak tam vidíte, oni jak si nakupovali ty počáteční, tak tam těch 6 tun je zhruba taky. On to zase takový rozdíl v těch lidech nebyl, že já jsem jich pozval 250, mám jich 10 tisíc. Ale tím pádem na 10 000 lidí v roce 1960, dejme tomu 61, tak to vypadá, že by to mělo plus minus odpovídat. Tady to pak jde dolů, protože tam ty lidi samozřejmě jako nebyli, nebo jich nebylo tolik. Ale 597 až 6,0 je to, co nám odpovídá. Tak, no a tady jsme v tom cíli. Tohle no, to je tabulka, se kterou vy trochu pomohl hluboch, takže díky. budete mít v odkazu, budete mít v popisku, tak se toho nemusíte bát, já jenom řeknu, co to je. Toto v podstatě výpočty toho, kolik stojí elektronika. Protože elektronika a elektronické součástky, ze kterých se elektronika taky částečně vyrábí, mají speciální koeficienty. koeficienty znamená, že oni v průběhu doby rostou víc než jiný. Je to takové jakože late game boss je záměrný, není to žádný vomil. Kdybyste se podívali třeba do elektronické továrny, do toho jeho jiný souboru, tak tady přesně uvidíte, co to je a tak dál. A je tady, tady tyhle záležitosti. Consumption increase, to znamená od roku 1960, tak to přepočítává tuším, že nás podle nějaký, podle, ale v podstatě jako až na dvojnásobek to, tomu roste spotřeba. Production decrease znamená, že nějakým způsobem to postupně zase s pomocí jednákého parametru takto klesá, spod, klesá výroba jako produkce až na žádná celá tři. Prostě protože elektronika se stala, čas, stávala časem a časem čím dál víc náročnější na výrobu, a tohle jsou to jako parametry, které to reflektují. A ještě k tomu, tady je 1,2, předpokládám, že by to mělo být těch 120%, že pracovníci sežerou v roce 2000 a dál. 120% toho, co, jako elektroniky, tolik, co v roce 1960. Jak by to mělo vypadat? Tohle to jako zavřu. Když si to spočítáte, elektronické součástky mají podobnou Tady v té tabulce je to v těch základních údajích, a to mám spočítaným pro plnou výrobu. Tady máte rok, procenta, kolik to jako spotřává. Tady jsou plasty, ocel, to je stejná hodnota, protože to spotřává stejně. V základu 1,5 tuny, chemie 1,2. Tohle jsou všechno hodnoty v tunách. Tady je produktivita. Tady je teda celková produkce, kolik to vyrobí v tom daném roce. A položka jménem náklad dost položka na nákladnost je v podstatě produktivita děleno, tam procenta děleno produktivita. To znamená, že v momentě, kdy, mám stojí náklad, kdy jsou náklady 108% a vyrobíte tím jenom 94%, tak celkem je to o 15% dražší. Já se do tímhle tím rozdílem. Když si to projedeme, tak vlastně ty hodnoty furt rostou a rostou. Rostou až do roku 2020 ve kterém se na základě toho vzorce, který těle těch i funkcí si nevšímejte, protože jsou jako brutální. A vlastně v roce 2020 jsme na 170 To je ta spotřeba, ale fakt, to je to, co tady máte napsané, tak tady je to 2.0, u těch elektronických součástek je to 1.7 parametr. Kdyby vás to zajímalo, tak já mám tady někde vypsaný, myslím, myslím, to nevidím nikde. Jo, tady 1.7 je to maximum a tady je těch 0,3. To znamená, na tom končíme a pak už to zůstane stejný. E, Předem upozornil, tohle jsem ověřoval a ověřoval jsem to i na základě svých počtů. Je to tam asi, tak jsem si, já nevím, bude asi z deseti sejuty, počítáme počítám já z deseti, napsaný na papíře to mám, takže vám nic neukážu. Ale jsem si ověřoval na, svý první, na sérii 1, kde už tohle to platilo, na tak jsem si ověřoval, že to platí a fakt to vychází, včetně těch procent výrobních nákladů a tak dál. V každém případě v roku 2020 a dál to nespotřebovává těch původních 1,5, 1,5 a 1,2, ale tělo po těch 70% víc. Zároveň je to rok, kdy už ta produktivita je 50%, takže celkem nákladnost je 340%, to znamená, že je více, skoro, no, nejvíce, ale tři a půl násobek skoro toho původního, no a to jedem dál, protože ta produktivita stále klesá. V roce 2044, podle toho vzorce, který tam máme, a ano, vychází to, v roce 2044 se to zastaví na 30%, míň to nikdy nebude, protože jinak by to pak přestalo vyrábět že ve finále. Byste hráli jako ultra dlouho, jako třeba Hekinen, tak tady máte tak tam to se dos, tomto dosáhne ta nákladnost 567%, protože prostě produktivita je 30, a náklady jsou 170 a na tom skončíte. Takže to jsou hodnoty pro elektronické součástky. Z elektronických součástek se vyrábí elektronika. Pokud je do toho nebudu počítat v ten moment, tak já stejnou tabulku můžu na základě těchto hodnot, to znamená tady těch, tady těch a tady těch parametrů, což je to, co vidíte tady napravo napsaný, Tak elektronika je vlastně úplně stejný vzorec, jako je tady to. A jedem dál. Jsou tam rozdílné ty parametry. Elektronika dosáhne, jo dosáhne maximální produktivit, minimální produktivity v roce 2037, tady je to obráceně, tady je to 44, tady je to 37. A v roce 2060, proto je to rok, do kterého to máme dotažený, celý to porovnání, tak elektronika dosáhne maxima svých nákladů. Náklady jsou v tomto roce 200%. To znamená, to se žere dvakrát tolik, než co v roce 1960, nebo o 100 let dřív. Samotná tím pádem nákladovost, nákladnost elektroniky oproti roku 1960 v ten moment je na 667%. Ty procenta jsou trochu zavádící, je to, oni jsou to tuny. Jsou to tuny materiálu, kam samozřejmě každý ten materiál nestojí stejně, takže to tam potom hrát roli bude, že jo. Pro zajímavost, mohli jste si všimnout, tady je označený bod zlomu, to jsou ty fialový, jsou to roky 2008 a 2009. E, to je shodou okolností v první sérii to období, který já, kdy já jsem plánoval Teslu Smíchov. Aniž bych si byl vědomý této tý změny, protože jsem to právě zapomněl, že taky existuje. Takže mi to vycházelo, že je to plus minus jedna k jedný. Jo, protože to továrna elektronické součástky vyrábí mí a mý elektronický součástek za rok. A továrna na elektroniku, zase víc a víc potřebovává. Rok 2008 a 2009 a tím pádem rok, kdy je to jakoby jednak jedný. Že to, co vyrobíte, to, co v roce 2008 vyrobíte v továrně na, na elektronické součástky, tak je, schop, tak je v podstatě odpovídá spotřebě plně obsazený továrně na elektroniku v roce 2010. Jo, akorát, že to něco jde nahoru, něco dolů, tak tady to je těch 2,22 a tohle je těch dvě, v podstatě taky 2, 22. Takže proto říkám, tohle to jsou roky, kdy si to na zájem odpovídá. Nic víc tomu tom nehledejte. Samozřejmě, už jste si jako všimli, že to tady prosvítlo, tak já tady mám takzvanou kombinovanou nákladnost zavedenou. To znamená, že vy tady v průměru máte 1,16 tuny vstupního materiálu na 100%, to znamená na jednu tunu na jednotu elektroniky. To je 100% základ. Když se na to podíváte, tak kdybychom se bavili o čistých hodnotách, tak na konci roku 2060 a dál, tak v tunách, kdyby to všechno stálo stejně, jako že nestojí, tak jsme na jako zhruba 15 násobku. Jak jsem říkal, nestojí to stejně, takže tohle je ta část, se kterou mi pomohl Luboš a zbytek jsem si začal dělat já. Tenhle ten šít je tady úplně k ničemu, Na honda jsem ho nakonec nepotřeboval, takže ho sundáme. A to stáváme se na šít, který se jmenuje, no na ten list, který se jmenuje cenovka v rublech. Ten je krásně barevný a ten je pro vás. Um, tam to je jenom pro zajímavost, kdybyste si chtěli hledat nějaký údaje. Tady je to všechno. Um, Hodnoty, které jsou takhle vybarvené nebo podbarvené, tak si můžete změnit na vlastní. To je tadle, tadle tyhle čty. Eh, tenhle ten koeficient, kdybyste jako chtěli, tady eh, ten rok a to je vlastně v podstatě všechno. Já to tady podbarvím tou velmi jemně šedou. Tohle to by naopak stálo za to mít podbarvený taky, aby do toho nikdo nic nepsal. Ono to je totiž pěkný oprost, to potom zase měnit zpátky. Bych se rád trefil na tu barvu, která je vedle, ale ono je to jedno. Necháme to takhle. Co tady je? Je to strašně jednoduchý. Tohle je výpočtová tabulka základní. Tady je jenom nějaká hodnota, kterou taky, aby to nikdo nepřepsal, tak to můžeme takhle změnit. To jsou údaje, já jsem si je opsal, z testování, který jste nedávno viděli, to je to město pro 10 000 lidí. Tak jsem se podíval, kolik v srpnu 1960 stojí ocel plasty, chemie, strojnické součástky lidi. Protože já tam mám lidi, kteří jezdí do práce, tak to je v rublech, tahle hodnota. A kolik by stal nákup elektronických součástek a kolik by stal nákup elektroniky. Tyhle dvě věci jsou v závorce. Ty lidi trošku taky, protože ty lidi se u vás můžou měnit. Podle toho, jak efektivně je využíváte. A zároveň tohle to my si budeme vyrábět. Takže to je jenom pro porovnání. Kdyby vás to zajímalo, nebo jako předoufám, že vás to zajímá, jinak na to už to na moment nekoukáte, ale tady jsou potom ty hodnoty. Jsou, jak vidíte, převedení z těch základních údajů, takže když to změníte tam, tak jsem se to připíše. Tady si to nepřepisujte, to je špatný nápad. Tady je potom přepočet penězích. Peníze jsou prostě krát. Tady že tohle je v pohodě, to je pro rok 2000, tak, 1960. Je to strašně jednoduchý. 150 lidí v té fabrice dělá. Takže že o náklady na ten pracovní den, což je ta hodnota, tak se to znásobíte. Máte zase nějakou cenovku i k tomu, ona taky hraje roli. Ta je mimo jiné ta, proč to tak zmírňuje, proč nakonec ty náklady nejsou tak velký, protože nejde o materiál, ale i o lidi. Tady je tím pádem celková výroba, což je suma těch. těch. Tady máte vyrobené tuny, který v ten moment jsou ještě v roce základu. Když to vydělíte, tak náklady na jednu tunu jsou nějakých 939 rublů. Když se podíváte na ceny z trhu, kdybyste je nakupovali, tak je to nějaký něco přes 90%. Takže ty výpočty nejsou úplně daleko. To samé je tady pro elektroniku, akorát samozřejmě se počítá jiný. S tím, že je tady poznámka, že ta výroba je počítána z vlastních elektrosoučástek. Jo, to je tohleto. Krát že tady, tam měla být jiná barva, aby to bylo odlišený a teď, se, to jinou barvu nemá, abych jako... Jo, tady tam. Ale to. V každém případě přepočet na jednu tunu je nějakých 1122 ve vlastní výrobě. Když se na to podíváte, zase je to 95% cenovky. Takže jo, celkem to jako odpovídá. Ta větší sranda přichází tady v tom, jsou tady dvě tabulky s vlastníma rokama. Ty tady jsou proto, že když už jsem se s tím jednou definoval, tak jsem to nadefinoval dvakrát, abyste mohli porovnávat. Byste nemuseli porovnávat jenom s tou 1960, ale i navzájem mezi sebou. Demonstrativně tady jsou roky 1989 a 2045. Můžete si s nimi dělat v podstatě, co chcete. Uh, Upozorňuji jednu věc, když tam vyplníte něco, co je pod rokem 1960, třeba jako 1900 tak to začne jít někam jako dolů, protože na to samozřejmě ten model stavěný není, je to jenom nějaký je to jenom Excel, takže vyplňovat 1960 a víc. Na druhou stranu, když tam vyplníte jako takovýhle obrovský číslo a tady vyplníte 2060, tak ten výsledek bude úplně stejný. Jo, ono si to jako kontroluje. Takže nechám to jakoby na vás. V každém případě tady už potom v tom figurují ty různý vzorce, že když, co a jak, vlastně ty přepočty, co tam jsou z toho původního, byť tady to asi neodkazují na základ, je to proto, že ono tady v různých těch, těch, prázdných buňkách a tady pod tím, tak když se na to podíváte, tak oni tam nejsou úplně prázdné hodnoty. V některých, takže moc do toho nepište, do těch dalších věcí. Já jsem to okrát více víceméně udělal bílým textem. Jo, jsou tady obsané ty různé parametry, parametry, těch věcí, takže na to dlapte. Není to potřeba, nadefinovaný už to je. A v nejhorším si to stáhnete znova, to je jednodušší. Jo, tady je tím pádem ta elektronika. Máte tady cenový porovnání s rokem 1960, takže přesně 1950 není takový problém. Tady už to zahrnuje ty lidi, takže v tom 2060 už v té elektronice není 15%, ale je to jenom, jenom 1270. Nezahrnuje to samozřejmě inflaci, to je jako důležitý, ale inflace jednak je nepředvídatelná, to jste viděli u OPEKu, každá surovina zražuje trochu jinak, na druhou stranu ale v průměru by měla postihovat celý trh práce, to znamená, že když víte, že ceny máte oproti stávajícímu jako čtyřnásobný tak je prostě budete mít jako čtyřnásobný, i kdybyste byli v roce jako jakýmkoliv. To je důležitý, to sami, když si ty cenovky vydělíte stovkou, přestít mod, tak to budou zase o stovku menší, že? Na hodně budou o stovku menší, než je tohle, protože tohle je prostě 1960. Hm. Tohle je rok 1960, tady ta inflace, jako nehraje roli, prostě protože by to mělo růst jako pro všechny hodnoty plus, minus, stejně a pokud nebude, tak je to stejně co, co se dá strašně špatně dá definovat. Poslední tím pádem otázka, jako zajímavost, kterou jsem do toho přidat chtěl a přidal jsem, tak je, kolik stojí elektronika pro moje občany. Já jsem si testoval, to je to testovací město pro 10 000, tak jsem udělal testovací vzorek 10 000 lidí, jako pracovníků, to znamená tam bylo jako přes 15 000 hore občanů v ten moment. A ten vzdělanostní koeficient, že jo, je tady napsaná jednička. Je tam jako nahradní pro to, kdybyste si chtěli jako tady něco odhadovat. To znamená, že ono když máte těch vysokočlustně vzdělaných lidí víc než čtvrtina populace, jakože výrazně víc, tak ono to pak jako prostě a zražuje. Je tady výpočet, podle devblogu, tak mají lidi spotřebovat těch více elektrodiky, ten parametr 1,2, že jo, by se měl týkat roku 2000. Um, nevím, já jsem i jinou poznámku, než se tady právě v tomhle souboru elektrodik faktory nenašel, takže whatever, já nevím. Chybí mi tam přesně takový ten meziparametr, který to jinak normálně má. Já jsem si ho tady uměle nastavil na. 200, to znamená, že to se přesně za těch 40 let jako projeví v tom vz jednoduchým vzorci výpočtovým, který už je pak jednoduchý. A už tady jsou krát dílčí hodnoty, to znamená, že, že, tady, že jo, on to bere odsud. Já jsem přemýšlel, že bych to původně nastavil jinak, ale ano, funguje proto tahle ta druhá tabulka. Sorry, nechtěl jsem to psát znova, protože jsem zjistil, že by to byla strašlivá funkce, že ono už tady jsou tak jako různý, jako vznořený i, v, i vzorce a tak dál já bych je více musel vzít, zkombinovat a zkontrolovat do jednoho. Přijde mi to zbytečný, to znamená, pokud s tím chcete fungovat, tak krok pro výpočet si tady přenastavíte. Ten tam, vlastně, ten tam vlastně nastavený není, ten bude takhle. Takže já to se nějak ještě jako dopíš, dopíšu, respektive uděláme tohle. Protože ono se ho to bude vrátit zhora. Já vlastně už ho nikdy nemám nadefinovaný. A tady teda nějaká funkce, aby to aspoň jako v základu fungovalo. A to je v ten moment zhruba všechno. Protože já když to tady prostě připíšu, tak tady se ten rok mění. Proč je v tunách šestka? Já jsem totiž zjistil, změřil jsem to, je to vlastně tady napsaný ten první sloupeček, jen tak jako rozepsaný měření leden, ale ono to bylo i v prosinci v 60, tam rozdíl v podstatě nebyl tak spotřeba za měsíc pro tu populaci 10 000 lidí byla 6 tun. Jel ten podíl vysokých školách, dejme tomu 26%, takže tady je na tisíc obyvatel je to žádná celá 6, takže to z toho nějakým způsobem vychází. Jo, vidíte, jakým způsobem je to počítaný. To samé, já jsem si to potom roztáhl na všechny ostatní. Tohle rok 27, to je díl 200, Episérie 1, 2026 rovně, série 1, tohle to, ta 93 je anglická série Husáka ve zemi. ta dost je poslední dobou, není na to čas, dělám tyhle ty testy různý a tak dál, ale, a nebo taky někde lítám. Trošku mě říká, bylo, že v roce 93 ta spotřeba na té populaci vlastně není jak moc velká, Čeká bych, že by měla být o něco vyšší, kdyby nic jiného, tak jako 20% jako blížíme z roku 2000, že jo, tak pětina z žádná celá šest je rozhodně víc než a to nějakých žádná celá 12, že jo. Že tady by mělo být žádná celá 72, dobře, tady je tady o něco víc. Takže, ale je tady 31% vysokoškoláků, to znamená tam to nějakou roli asi hraje. Zbytek budou rád vysokoškoláci. Odvodit se mi to nepodařilo, nicméně ty sejvy z té první série, to jsem to opisoval z nich, tak tam je ten podíl vysokoškoláku přes půlku, přes těch 55%, tak je evidentně ta spotřeba bude daleko víc závislá na tomhle. Proto je tady tenhle koeficient, protože já když ho tady udělám, tak můžu ukázat, jakým způsobem se s tím dát, třeba si jako pohrát, kdybyste si to chtěli vyladit. Já dám rok 2026 na tu, abych se dostal na tu hodnotu těch kolem 1,1. Když se podívám, tak 1,5, 1,6, tak jsem přesně, nebo ne přesně, ale jsem zhruba v těch hodnotách. A ne, tady by to bylo 1,50. Ono nemá smysl to ladit úplně přesně, protože tam jako se pak dostanete do takových jako červých děr, že ono to má něco dělat, nemá to něco dělat. Jo, tady jsme v nějakých plus minus těch hodnotách. Říkám, s tím si můžete pohrát, tady tyhle ty lety jsou potom naladění. Můžete si do toho připsat vlastní hodnoty, které máte z vlastních třeba sejvu. Ne úplně starých, ale třeba nevím. krok starých jsou ještě dobrý. Tak nic, to je všechno. Tady je potom ještě cenovka, kolik by to stálo v rublech, kdyby nebyla inflace. Kdybyste potřebovali si spočítat inflaci, tak si najděte jakoukoliv prázdnou buňku zatím. Jo a tady, a tady asi můžu nechat vlastně. Jo, tady bude potom inflace. Jste chtěli přepočty. Určitě řečeno, ve velkých letech když se potom pohybujeme klidně na nějakých 350% a tak dál. Ale je to taková, že taková řekněme nepotřebná věc, protože ty základy jsou u mnoha, let, u mnoha lidí jiný, takže já to nechám takhle šedivý. To je všechno a to jdu nahrát, na disk nějak to sestříhnout. Pro vás může být zajímavý tohleto, tahnout si to, zkusit si to, abyste viděli, jaký máte to porovnání. Tady máte tu tabulku, abyste si ji nemuseli dělat sami. A já se budu těšit zase někdy na viděnou. Tak jo, tak čau.